Zdar lidi, tady Doč. Tohle je další videonávod na hrdiny Overwatche, tentokrát to bude Torbjörn, který je defenzivní hrdina, dost zajímavý, dalo by se říct i dost zábavný, srovnatelný s inženýrem z Team Fortressu. Takže jdeme na něj. Takže v první řadě se tenhle ten hrdina zaměřuje na stavění věží a defenzivní prostě obrany. Jo, přes shift, tak vy vytvoříte věž, kterou můžete potom jednou upgradeovat. Jo, pic, vidíte věž, vidíte vedle HPček, že prostě jste postavili věž, máte ji tam, vidíte, kolik má HPček a tu můžete upgradeovat. Tenhle ten trpaslík má dvě zbraně. Jedna, to je tato, která střílí tyhle ty přesné projektily, nebo dalo by se říct relativně přesné. Dávejte bacha, klesají se vzdáleností, jo? Takže případně budete muset to mířit trochu nad hlavu, abyste se trefovali, ale to jenom když budete prostě vzdálení. Zároveň druhý mod, což je pravým tlačítkem, střílí jako z brokovnice. Takže na blízko, dost silný, dost efektivní. Tak, jeho Ečko funguje tak, že vy, jakmile zabijete nepřítele, tak vidíte, že tady jsou takovýhle ty blbosti, jo, to je scrap, a to seberete a Ečkem potom házíte tenhle ten armor. Pokaždý, když někdo ten armor sebere, tak mu to dá 75 armoru. Vidíte, že normálně mám teď dole 275 životů, normálně bych měl jenom 200 a 75 armoru jsem sebral a dalo mi to jakoby životy navíc. Tak tu věž teda můžete upgradeovat a to tímhletím kladivem, který samozřejmě můžete používat jako smrtící zbraň. Je moc efektivní, ale i tak je to zábavný, když někoho s ní zabijete. No a na rozdíl od Team Fortressu nepotřebujete k vylepšování věže žádný scrap nebo žádné takovéhle věci a vylepšíte ji úplně bez problému sami. Jo, já ji postavím sem, ať se taky věž trochu baví. Jo a věž je obraná, nejdřív střílí takhle jako prostě jako jich cípáček a když ji uděláte na level 2, tak samozřejmě střílí podstatně líp a dává lepší damage. Jo. Funguje to tak, že vy prostě někam dáte věž nějak šikovně, aby vás bránila, ale zároveň aby ji nesestřelili snipři, no a vy podporujete vaší hlavní zbraní. Jo. No a ultina funguje tak, že ten trpaslík se prakticky nasere. Jo, nasere se, jeho útoky se zrychlí, zvýší se mu hápka, jeho věž se vylepší na level 3, což znamená, že střílí zároveň i rakety a i jeho damage je větší. Jo, takže si to ukážeme. Jo, vidíte, že ta věž je podstatně brutálnější, jo, střelba ze zbraní silnější, útoky kladivem rychlejší, HPčka větší, jo. Takže tohleto samozřejmě vylepšuje i tu střílnu rychleji opravuje. Když vám do ní někdo útočí, tak opravujete jednoduše kladivem, jo. Takže docela zajímavý hrdina, defenzivní, určitě vás bude bavit. Je fajn taky položit někde střílnu a nechat jí, ať dělá svoje a zabíjí prakticky za vás. Tak jo, pokud se vám video líbilo, hoďte like, pokud hodně, hoďte odběr, budu moc rád, přijďte si k nám na Facebooku, je nás tam málo, to je ode mě všechno a zatím se mějte.